Je to pravda, ale... Jo, za chvíli vám ukážu můj experiment s kondomem na hlavě. Sledujte náš videoblog. Pouze v českém videoblogu The Best Friend Blog. Jo, s českým názvem. A co se přejmenujeme, ne? Máme nejlepší přátelský blog. Nikdy jsme bratr se sestrou. Jo. Tak se dáme nejlepší ségry na streamu. Jo. Sestry v akci. A je profilový. Fanoušci. Ale pak naši věrní diváci. Dva. Podpisy jak na letišti. Nějaký, jeden vlakem. Nějakej burzoázní zajíček nám nadával, že nemáme sledovanost. Kdo? Burzoázní králíček nebo zajíček. No a co, komu to vadí? Já si myslím, že náhodou náš předposlední, nebo jaký videoblog s Přemou byl sledovaný docela? Než ho smazali. Nesmazali. Kde ho smazali, kde ho? Na streamu ho ne. No, no tam ho nepovolil, ale to celý zlý dom, my máme jenom zád v tom. Titulka. Jo. Takže těšte se na ten kondom a taky jsme byli se zubama v KFC a taky už jedem do tunelu, takže možná nás nevidíte. Tma. Černo, černá tma. Doba temna na streamu přichází. Tak, jedem. Nálot na to, jak si udělat naše krásné zoubky. Potřebujeme čmejkačky, nejlépe jednu, to stačí. Ale když chcete mít delší zuby, tak... Třeba i dvě. Taky to jde. Taky to jde. Přehánějte to s nima. Takže. Jednu orbitku. Překousneme na půl. Lepší bude opravdu, kdyby si to udělali na půl, aby nebyl jeden větší, jeden menší. Ale. Nikdy se nám to nepodařilo. A tam, tak. A teď. Tam měkký. Teď si tam měkký narve nahoru. Nesmíme vám to pořádně ukázat, Lucka se u toho strašně šklepí. Ale ty její kosáky se to špatně tam dala. Takže jí zamaní okem. Reklamu! Po reklamě vám ukážeme Lucku se zubama. Teď si to zatím udělejte, než skončí reklama. A tak skončila reklama a je to Lucka. A drží. A krásně je mluví s ní, ano. A špatně se políká. Jo, jo, ten tam, u toho. To bude s slova. Ale můžete mít svěží dech. Pěkná paní. A kdo nám pošle fotky na e-mail dobrodlili@seznam.cz se zubama nebo videa, tak dostane... Medaily. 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 Zlatou. Na Gána. Den. Ukázka dalšího typu našich zubů. Ano, toto jsou moje zoubky a jmenuji se Číčo. A mám profil na iBoys. Ne. Kam ti to ještě druhý zub? On mi vypad. Máma mi ho přivázala nízku, zamotala mixerem a... To musím dávat ty zuby, jo? Nejsou. No. Pošlejte mě za chvilku. Máme pro vás další tipy, jak si udělat další tipy. Takhle. Jo. Ježiševka.
A nebo taky jeden, nemusíte mít dva, jo, ale doporučuju dva, tady vypadají líp. Zdravím vás, pan a paní se Zubkovi. A Jarča. Zdravíme vás, KFC. Tady se nám trošku zuby. Trošku. Nejde tam s nima polikat. Jednou, mě to jde polikat, ale jednou na e-boys nám někdo napsal, že máme králičí zuby. Tak teď tím souhlasíme. Jo. Nemáte někdo mrkvičku? Chlupatou? Ani nejdou schovat do vůsy. To mě, po mámě. Asi ze zubka. No jeden kratší a jeden další, já se to si nevšimli. Pro ty slepí. Jdeme na pokus. Nikdy jsem to nedělal. A myslím, že to praskne už na ruku. Taký XXL. To asi nepůjde. Ano, máš víc, to už je tam. To vidíte jen v amerických filmech. A teď nově v našem videoblogu. The best friend book. Nemůžu. Zajímavá to čepička. Tak náš to se nevyprzil. Ty máš dvou práci, tři tisíce v lance, pět let si neměl holku, tak zvedni obě